Čus, já vás vítám u dnešního leteckého videa. Dneska je 19.7.2023 a dneska bude nový let, a to z Taipei. Bude to provozovat Airbus A350 China Airlines. Nás pozvali na akci, ale bych to nezdržel a pojďme na přepážku 121-122 v terminálu 1. Já už se nebudu zdržet a můžeme jít na to. Let's go! China Airlines teď bude lítat nově do Prahy, bude to provozovat moje nejoblíbenější letadlo Airbus A350-900F a bude to brzký let, přilítává to v 7 hodin a 10 minut a odlítává to nějak cca 1 hodin. Dámy a pánové, A350 přistála, je po slavobráně, my teď jdeme nahoru oslavit, že konečně Čína přilítla do Prahy. Podíváme se i do letadla a jsem velice šťastný, že jsme jako 6. země, která provozuje linku China Airlines do Taipei. Napište mi do komentářů, jestli máte rádi 350, je to mé nejoblíbenější letadlo. Takže v tady tom krásným China Airlines livery. Tak dámy a pánové, dostali jsme se i ke předu 350. Dostali jsme se úplně face to face a ještě teď z boku. Je to úplně nádherný, to je fakt asi jenom 10 metrů od předku letadla. A je to opravdu nádhera. Neříkejte, že 350 vůbec není nádhera. Tak
dámy a pánové, už jsme v gateu, už jsme tady tak nějak cca půl hodinky a teď bychom měli vyrazit na prohlídku letadla, měli bychom se podívat přes celý trup, jako když jsme třeba byli v Korean Airu, že jsme si prošli celý letadlo tam i na spátek, podívali jsme se i do kokpitu, tak by to mělo být i právě teď, tak doufám, že si třeba sednu do kokpitu, třeba jo. A velice se těším, protože v 350 jsem už někdy v životě nebyl a je to moje jako vysněné letadlo, takže se na to velice těším. Byl jsem teda jenom v pár letadlech a fakt se na to těším, na 350. Můj nejoblíbenější typ a fakt těším se, je to krásně povedená akce. Yeah. Tak jdeme, pánové, mohli jsme si sednout do business class. Máme tady, máme tikety, plus tomu tady máme sluchátka, máme tady instrukce, lampičku, máme tady tři okýnka, plus tomu tady máme tabuli, která je, teda tabuli, televizi, je fakt jako velká. A když se tady sednu, já vám to ukážu, tak je tady poměrně velký prostor. Posunu tady máte na opření nohou, protože si tady to můžete natáhnout, jestli chcete. To teď tady nebudu nastavovat, nechcete to tady pokazit. Máte tady dokonce i takhle, můžeme na sebe zamávat. Máme tady, můžete si tady položit věci, i tady několik věcí najednou, ale jako do prostoru. Takže krásně se můžete natáhnout, koukat z okýnka, stoleček a krásná pohoda. Myslím si, že bych v business class u Chain Airlines hodnotil jako velice dobře. Když jsme byli v Korean Airu, tak nebylo tam tak moc věcí jako tady. Bylo to pro mě starší, tady to mi přijde mnohem novější. Je to, myslím si, že ta 350, tady ta 350 je nějak 6 let stará, ta 777 byla nějak 12 let stará, takže je to docela rozdíl. Ale musím uznat, že je to velmi krásný, moc hezká biznis a třeba se někdy s ním proletíme. Dámy a pánové, teď jsme prošli celý letadlo, tady máte několik set míst v economy class, což je vlastně ta nejvíc low cost prostě, co máte, ale furt stejně vypadá jako business, mi přijde. Potom tady máte záchody, potom tady má, myslím si, že to je furt stejně v economy nebo premium economy, vůbec nevím, ale vypadá to, je to strašně pohodlný, když se podíváte, tak to je fakt pohodlný a máte krásný prostor na nohy. Tady už dokonce už máte naplánovanou destinaci do Taipei. A možná tohle už bude business class, nebo teda business class premium economy a vypadá to výtečně. Tak dáme pánové, tak jsme si prošli celý letadlo, bylo to fakt super. Jsem rád, že jsme si, že jsem mohl si projít celý letadlo a doufám, že si někdy brzy poletím. 350, moc krásný cockpit, krásný economy, krásný business, krásný first class, krásný premium economy a fakt to doporučuju. Pokud chcete letět do Taipei, tak určitě China Airlines je úplně nejlepší. Tak. A já jdu ještě dolů a jdu se ještě vyfotit před letadlo, jdeme se ještě vyfotit před vám a pletek mu to. Přestřeli jsme pásky, ale oficiálně jsme zahájili lety do Taipei, nebo z Taipei. Tak jdeme, pánové, už je bohužel konec dnešní akce. Já doufám, že se vám líbila. Nakonec jsem ještě pokecal s Jirkou posem, jsme si popovídali a dostal jsem ještě pár dárečků a možná bych něco mohl darovat.
Vůbec nevím, popřemýšlím ještě o tom. A takovým krásným zakončením dárkem bychom mohli ukončit dnešní letecký video. Pokud se vám dnešní letecký video líbilo, samozřejmě házejte like. Budu rád, když budete sledovat moje videa nadále, i můj YouTube kanál nadále. A tady, abychom měli krásný výhled, tak se rozloučíme. Tak budu rád, když se budete sledovat nadále a uvidíme se u dalšího letecký videa. Mějte se hezky. Čus.